Ahoj, já jsem Michal, vítám vás v laboratoři analytické chemie na Fakultě chemicko-technologické v Pardubicích. Analytická chemie je důležitou chemickou disciplínou, která nám umožňuje určit obsah prvků, například biogenních prvků, které jsou důležité pro náš život. No a jedním z takových prvků je vápník. Ten je v našem organismu obsažen převážně v kostech a zubech. V přírodě ho najdeme v podobě různých minerálů, například vápence, tedy v uhličitanu vápenatém. Ten vytváří pozoruhodné krasové jevy, najdeme ho ale také na zahradě v podobě schránky hlemýždě. No a právě na stanovení vápníku se dnes podíváme. Vápník můžeme stanovit celou řadou metod a my vám jednu z nich ukážeme. Jedná se o manganometrickou metodu, která se využívá pro stanovení obsahu vápníku v krmivech. Tak pojďme na to. Principem této metody je rozpuštění vzorku kyselině chlorovodíkové a následné vysrážení šťavelanem amoným z amoniakálního prostředí. Vzniklý šťavelan vápenatý okyselíme a titrujeme odměrným roztokem manganistanu draselného. Vzniká manganatá sůl, oxid uhličitý a voda. A dost teorie, pojďme na praktickou část. Abychom předešli případným kontaminacím, používáme chemikálie potřebné čistoty. Stejně tak i veškeré laboratorní sklo, které budeme používat, nejprve vypláchneme destilovanou vodou. Když máme vše nachystané, můžeme připravit vzorek. Začneme tím, že na lodičku převedeme 1 až 5 gramů vzorku. Lodičku se vzorkem umístíme na analytické váhy a váhu lodičky i se vzorkem si zapíšeme. Nyní lodičku z vah vyndáme a vzorek převedeme do žíhacího kelímku. Skutečnou váhu vzorku zjistíme tak, že lodičku vrátíme zpět na váhy a od původní váhy lodičky se vzorkem odečteme váhu lodičky s úpělými částicemi. Jedná se tedy o diferenční vážení. Žíhací kelímek se vzorkem vložíme do studené muflové pece a po dosažení 550 stupňů spalujeme po dobu 5 hodin. Po uplynutí této doby se kelímek vyjme a pokud nejsou přítomny žádné uhlíkaté částice, můžeme jej nechat volně vychladnout. Popel mírně zvlhčíme vodou a kvantitativně převedeme pomocí kyseliny chlorovodíkové do kádinky. Objem kyseliny chlorovodíkové by neměl přesáhnout 75 ml. Kádinku překryjeme krycím sklíčkem a obsah uvedeme do varu po dobu asi 15 minut. Nezapomeneme do kádinky přidat varné kamínky. Obsah kádinky zahorka zfiltrujeme a promyjeme horkou vodou. Odměrnou baňku se vzorkem vytemperujeme pod tekoucí vodou. Odměrnou baňku doplníme destilovanou vodou tak, aby se její dolní meniskus dotýkal značky. Obsah odměrné baňky nezapomeneme promíchat. Vzorek máme připravený a nyní se můžeme pustit do samotného stanovení vápníku. Připravíme si 250 ml kádinku a odpipetujeme do ní takové množství vzorku, které bude zhruba odpovídat množství vápníku 10 až 40 mg. Nikdy nepipetujeme přímo z odměrné baňky, ale vždy si vzorek přelijeme do menší kádinky a z ní teprve pipetujeme. Přidáme 1 ml kyseliny citronové
5 ml chloridu amonného, a zředíme obsah kádinky přibližně na 100 ml. Kádinku předkryjeme hodinovým sklíčkem a obsah zahřejeme k varu. Nezapomeneme přidat 3 varné kamínky. Následně opatrně kádinku sundáme z vařiče. Postupujeme opatrně, abychom se nespálili. Přidáme 8 až 10 kapek indikátoru bromkrezolové zeleně. A 30 ml horkého nasyceného roztoku šťavelanu amonného. Pokud by vznikla sraženina, odstranili bychom ji přidáním několika kapek kyseliny chlorovodíkové. V našem případě sraženina nevznikla a tak můžeme neutralizovat roztokem amoniaku. Důležitý je barevný přechod indikátoru. Připravíme si vodní lázeň. Abychom předešli utajenému bodu varu, vložíme do lázně skleněné zátky. Po 30 minutách vyndáme kádinku z vodní lázně a necháme 1 hodinu stát při laboratorní teplotě. Obsah kádinky zfiltrujeme za sníženého tlaku přes filtrační kelímek. Nejprve sléváme kapalinu nad sraženinou. A poté sraženinu promyjeme dekantací roztokem šťavelanu amonného. Nakonec na filtr převedeme i zbytek sraženiny. Sraženinu promyjeme destilovanou vodou a filtrát podrobíme testu na chloridy. Odpojíme hadici a vypneme vákuum. Filtrát si přelejeme do samostatné kádinky a přelejeme si z něho zhruba půl mililitru do prázdné zkumavky. Okyselíme několika kapkami zředěné kyseliny dusičné a srážíme dusičnanem stříbrným. Ve filtrátu byly prokázány chloridy, proto pokračujeme v promývání vodou do negativní reakce. V dalším filtrátu nebyly chloridy prokázány, proto můžeme pokračovat dále. Sraženinu rozpustíme v horké kyselině sírové a promyjeme horkou destilovanou vodou. Obsah kvantitativně převedeme do titrační baňky. Obsah titrační baňky budeme zahřívat na 70 až 80 stupňů s varnými kamínky. Mezitím si připravíme biretu. Začneme tím, že biretu vypláchneme odměrným roztokem manganistanu draselného.
vypláchnutí naplníme biretu titračním činidlem a zarovnáme horní meniskus podisku. Takto postupujeme v případu tmavých kapalin. Bireta by měla být naplněna bez bublin. Za stálého míchání přidáváme pomalu po kapkách titrační činidlo. Titrujeme do vzniku právě vzniklého růžového zbarvení, které přetrvá alespoň 1 minutu. Pakliže nedochází k dalšímu odbarvení roztoku, titraci můžeme ukončit a výslednou spotřebu titračního činidla si zapíšeme. Pro výpočet obsahu vápníku postupujeme tak, že nejprve vypočítáme látkové množství vápníku. Vycházíme přitom z úvahy, že vápenaté ionty jsme převedli do podoby šťavelanu vápenatého a kyselinu šťavelovou jsme titrovali odměrným roztokem manganistanu draselného. Jedná se tedy o nepřímou titraci. Látkové množství vápenatých iontů, respektive látkové množství kyseliny šťavelové, vypočítáme tak, že poměr stechiometrických koeficientů šťavelové kyseliny a manganistanu vynásobíme koncentrací odměrného roztoku manganistanu a spotřebou manganistanu draselného. Látkové množství vápenatých iontů vynásobíme molekulovou hmotností vápníku, čímž získáme hmotnost vápenatých iontů v 5 ml zásobního roztoku a tuto hodnotu přepočteme následně na 250 ml zásobního roztoku. Hmotnost vápníku v 250 ml zásobního roztoku podělíme na vážkou vzorku, čímž získáme hmotnostní zlomek vápenatých iontů, který vyjádříme v procentech. Výpočet opakujeme následně pro druhé a třetí měření a výsledné hodnoty zprůměrujeme. Tím získáme obsah vápníku ve vzorku. Tak to by bylo pro stanovení vápníku vše a třeba se s některými z vás uvidíme tady v laboratoři analytické chemie na Fakultě chemicko-technologické v Pardubicích.